V sobotu 5. prosince proběhlo v Novém Městě pod Smrkem setkání chovatelů poštovních holubů a včelařů. Ti mimo jiné hodnotili svou činnost v letošním roce. Tak letošní rok z pohledu včelařů zase nebyl tak úspěšný jako jiný roky, protože to počasí včelařům nepřálo. Že ze začátku to byla zima, pak zase najednou bylo zase teplo, jo, a pak byl mokrý ten rok docela. Když byla snužka, jako, tak zrovna se uchladilo a bylo to takový, že ty včely nemohly vylítnout. No a pak zase bylo sucho. No zkrátka ten rok se letos nějak tak nepoved. Takže ty včelaři měli víceméně, někteří včelaři měli víc ztrátu než nějaký užitek. Protože byly zavřeny hranice a my máme jako organizaci nebo nasazovací středisko v Polsku za hranicema, takže byl problém ty holuby, tak jsme ze začátku nemohli prakticky lítat, že jo? Ale pak jsme to vyřešili tak, že jsme holuby dovezli na hranice, jo? Ty, že jo, tam byla ta armáda, tak tam s náma zajeli, tam jsme jim předali holuby, oni tam v tom středisku nasadili, jak jsme takhle začali závodit, pak se otevřeli hranice, tak už nebyl problém. Jako. Dalšími tématy, která zástupci organizací probírali, byla příprava akcí pro širokou veřejnost, propagace holubářství a včelařství mezi dětmi a mládeží a podpora dětí zapojených do těchto chovatelských aktivit.